камінь, алабастер камінь, 3 різні барви. Тут mamy білий, кристалово, гнедий, такого, і зелений чилі, як тоді. Білий, гнедий і зелений. 3 вази, менші вази, Кареліки, Анубис, Рамсес, кочка! Мяу! Кочка! Мяу! А вот тут дира работает, а глядь, красиво. Onu produzir, kalınlıkta. A bak to dalıştı pyskovicem. A 4-5 dni to mamy ruční brací vazy. Ruční brací vazy to můžete na svíčku, žarówki i lampy. Ruční brací, lahůčky, koukám, prosím vás. A ruční to lahůčky. A to stejný alabaster, ale to strojové. Koukáme to strojové. Strojové to těžké. Ruční lahůčky, to velký rozdíl. Prosím vás, koukáme to všechny na ulici, Horgáry, Luxora, jsou černý, bílý, hnedý. Halo, 2-3 kusa, $10. Moc! $8. Moc! Kočka $1. Moc! Zadarmo! Díky! Ale to všechno na ulici za dolar, prosím vás, to sadra. Ten sadra, to není pravý kamen, sadra. A pravý bazar, ten šidič, ten je pravý ruční práce, ale to má, prosím vás, kamen. Prosím, potápíš. Koukáme to všechno, Mr. Picasso, to všechno работало, vše tabličky. A ten šidič pravý, šidič ten pravý, barivný černý henna, a to všechno ruční práce tak sdělím. Ale to máme 2 kartuš, to možno napíšu na jméno, na český, horiglivský, arabský, to můžete. Ale to možno malo dívka, to všechno bastavko v domu. Ten pravý šidič ruční práce. Dzięki moc, prosím vás. Jdeme dovnitř. Dzięki, thank you. Ahoj. Ten alabaster, bílý alabaster, pravý alabaster to svítí kamen, svítí. Mini svítí to není pravý alabaster. Ale ten alabaster to můžete malou svíčku, malou žarówki, malou lampička, koukáme? A to možno malou lampičky, malou svíčky, tak. Koukáme, prosím? To svítí. Pravý alabaster to svítí ruční práce. A ještě potápíš. A to všechno alabaster, ale to můžete na svíčku, žarówki i lampy. Tu máme bílý alabaster. Velká radost, prosím vás, velká radost, dobrá sleva. A ještě. Bože. Na svíčku. A velká radost. A ještě, prosím vás. 20% sleva. Hnedý, prosím. A ještě. Toto právě alabaster ruční práce. Tu máme zelený, ten zelený to máme, ale to můžete zaplatit v dolarách, v gramách, euro, kartou, prosím vás. A tu máme hindiškový čaj, hindišek zadarmo, hindišek, ale prosím vás, halo, tu máme záchod, alabaster ruční práce zadarmo. Hindišek. Ahoj! Ahoj. Ano, prosím. No, to hindiškový čaj. To není hindišek. Hindišek do šupa.
ها كل سنة وانت ايه طيب. بشك. الو الو